Jedete po pravý, pravá cesta. Levačka obsazená. Po levý už to máš volný. Jede ti po levý. Levačka čistá. Zajelza, 213,2. Kolo prvního je 213,0. Druhý sektor máš rychleji. Deset minut do konce. Desátá pozice. Máš to za 2.14,2. Čas kola auta za tebou je 2.14,5.
Sektor je 0,3 ve ztrátě. Sektor máš rychleji. Osmnáctá pozice. Čas kola auta před tebou je 2.14,2. Polevý, už to máš volný. To za tebou má čas kola 2.13,6. Pět minut do konce. Zbývá už jen 5 minut. Co to poslední místo?
Druhý sektor je 2/10 ve ztrátě. Třetí sektor je 0,4 ve ztrátě. Už jen 2 minuty. Teplota vzduchu je 18 stupňů. Připrav se.
Rozdíl mezi tebou a Prax za tebou se zvětšuje. Teď je 0,8. Nenech se rozhodit tím za tebou. Přední levá je mírně opotřebená. Třetí sektor je 0,3 ve ztrátě. Auto za tebou to udělalo za 2,15,7. Kára vpravo. Jeď pořád ve stopě. Po pravý, už to máš volný. Prostě to rozjeď a vezmi se mu tam. Čas kola byl 2,17,9. První sektor je 1,8 sekund ve ztrátě. Jede teď po pravý. Pravo volný. Jsi na prvním místě.
Mezera mezi tebou a Prax za tebou se zvětšuje. Teď je 1,2. Se zvýšila na 27 stupňů. Pravačka obsazená.
pravá čestá. Teplota vzduchu se zvýšila na 23 stupňů. Jede ti polevý. Hezky to podrž ve směru, levačka čistá. Okej, Slavo, přestalo pršet. Jede teď po pravý. Pravo volný. Výborně, a teď to nestrať. Tohle bylo nejrychlejší kolo. Teplota tratě se zvýšila. Teď je 32 stupňů. Nové nejrychlejší kolo pro Perario. 2.13,3. Pravačka obsazená. Hlídej si stopu. Pravá čestá. Slavo, spotřeboval si půlku paliva. Teplota je v pohodě. Kára vpravo, pravačka čistá. Jede teď popraví. Popraví, už to máš volný. Dojeď ho a předjeď. V příští zatáčce toho za tebou zavři. Je rychlejší při vjezdu do... Kára vpravo. Pořád je vedle tebe, pravo volný. Před tebou je Prax. 5 minut do konce. Přidej a bude z toho bedna. Jede ti polevý. Polevý, už to máš volný. Kára vlevo. Vlevo volný. Nejrychlejší kolo pro Mace, 20,0. Třetí pozice. Přidej, protože ten za tebou tě dojíždí. Nic lepšího neumíš. Pravačka obsazená. Jeď pořád ve stopě. Popraví, už to máš volný. Levačka obsazená, levá čestá. Pravačka obsazená, pravačka čistá. Mezera mezi tebou a před tebou se zvětšuje. Teď je 5,6. Kára vpravo, pravá čistá.
Ambulance. Před my jsou opotřebený. Nové nejrychlejší kolo pro Anderton. 205,3. Kára vpravo. Po pravý, už to máš volný. Dvanáctá pozice. Další auto je Kvajnor. Zbývá ti palivo na 10 minut. Jede ty po pravý, pravačka čistá. Velká mela, zatáčce jedna. Velká mela, zatáčce dva. Levačka obsazená. Hezky to podrž ve směru. Levačka čistá. Pravačka obsazená. Pravo volný. Jedenáctá pozice. Jsi konečně v cíli.